Jo. Ahoj, jak se máte? Ahoj, tak máme se skvěle. Ty jo, Zdravím, neuvěřitelný. jsem výborně. Požádal jsem vás o krátký rozhovor. Řekněte mi, co bylo v Dobříži, co jste tam dělali vy, co to bylo za akci? Řekněte mi o tom něco. Vlastně v Dobříži jsme byli za účelem rybího festivalu prezentovat školu sebe, jak vlastně dokážeme udělat různé jídla z ryb a co z toho vlastně všeho dokážeme udělat. Tak vlastně jsme dělali naše menu, se skládalo z ryb. Ježiš, to bylo. No, už nevíte. Byly z amerických sivenů. Jo, počkat, vy jste filetoval ty siviny, že jo? Jo, já jsem dělal 10 kg sivenů, no a vykoškoval, no. Že, což jsem strávil vlastně na praxi od 8 rána do 5, možná odpoledne. Aha. Takže když jsme tam přijeli, jsme rozložili věci, byl jsme stánek, šlo se jakoby, věci už byly předem připravené, akorát co se dodělávaly minutky, jako byly hranolky ze syvena amerického na citronu, potom sončí guláš byl udělaný, tam bylo ještě, Rozumím, rozumím. no, rozumím. Tak jo, a úspěch teda? úspěch, tak Slyšel jsem, že jste byli třetí? získali jsme třetí Super, místo super. ze soutěže, takže docela dobrý. Dobrý. A co vy? Vy jste byla, myslím, minulý týden na nějakém festivalu, nějaký studentský firmy? Nebyla. Nebyla? Ježíš Maria, vonili Já bez jsem vás? byla v Praze, v Harfě, tam se představovali naši firmu, naši výrobky vlastně, od kdy jsme dostali Apple Jako fakt? PR, ano. To je neuvěřitelný. A počkejte, vy už máte jeden školní tablet, takže máte dva? Máme dva, Ty jeden jo. školní a ten druhý je firemní. No to je Jeden neuvěřitelný. Samsung, druhý Apple. A jak to vypadá s firmou? Vyděláte dost, abyste si jako něco odnesli? Vypadá to dobře, ne? V tuhle chvíli. Jo. Jo, dá se Celá to. jo. Jako je to docela zisk z toho. No rozumím. No a kromě akcí typu Harfa, typu Dobříš, co škola jako takový? Co jde dobře, co jde špatně? Řekněte. A teďka Tak okamžiky upřímnosti. matematika Drh třeba. matematika, fakt jo. Celkem jo, ale učitelé jednají s náma docela na úrovni. Některý i vykají, což se divím. Rozumím. Jinak se A nestěžuju, co nebo jde s čím. dobře? Co jde dobře, tak určitě praxe. Jediný, jakoby já ze školy, co jde dobře, stolničení s panem Jančíkem. Potom pan Šimek je úžasný na praxích, opravdu. Nemůžu se stěžovat na něj. No tak dobře. Já vám děkuju moc, díky za Mě rozhovor. taky. Hezký den přeju.